Srdečně vítám u tohoto výkladu všechny ty, kteří mají slunce ve vahách, měsíc ve vahách a také ascendent. A pojďme se podívat na to, co pro vás připravil rok 2018. Dobré je vědět to, že vy tak nějak už svoji představu máte. I tak nějak všechno vlastně víte. Jenom to popírat a jenom to chcete jako propřemýšlet, jestli by náhodou to nešlo nějak jinak, nějak líp, jestli byste nemohli být spokojenější, jestli byste nějak nemohli mít víc zisku z toho, co ten život přináší. Takže tam uplatňujete hodně mužské síly, přičemž zdá se, že z kraje roku tady ve vašem životě hrají roli hodně mužské postavy, které jako kdyby si vyzobávaly všechno dobré a na vás nezbývalo nic. Takže otázka je, jak si to vy přirovnáte, koho do svého života uvítáte nebo naopak s kým se rozloučíte. Možná potřebujete kolem sebe ty samé lidi akorát v mladším vydání, protože ti staří, jako kdyby vás v uvozovkách vysávali. Když se posunu do období jara, tak tam do něj vstupujete s poměrně zesláblou energií, až takovým vyčerpáním, přičemž se soustředíte na to, abyste oživili svoje vnitřní zdroje, lásku. A zejména se tady v období jara s někým loučíte, někdo odchází z vašeho života, přičemž radost rychle pomíjí a vy teda čekáte ještě na nějakou informaci, na to, že se něco změní, když už tedy toto muselo odejít. Všechno se to točí kolem postavy stařenky nebo maminky. Je zajímavé, že tato karta se stává takovou hybnou silou pro celý nadcházející rok, jako kdybychom, pro všechny znamení, jako kdybychom se měli víc zasoustředit na své rodiče a prarodiče a víc s nimi pobít, protože tady nemusí být s námi věčně. Když se podívám dál do toho jara, tak je vidět, že se tady penízky tak nějak vytrácí, ale je tu dán poměrně dost energie k tomu, abyste si našli práci. Vy tady na ní teda pořád čekáte, pořád v ní doufáte a opíráte se taky o nějaké vědomosti, znalosti, dosažené vzdělání, což vám moc nepomáhá. Nakonec se ale ukazuje, že se máte uvolnit, máte si dovolit být nemocní, bez energie, protože tady potom se o vás mohou starat lidé, kteří jsou okolo vás. Pokud jste sami, tak pak si dovolit i pečovat sám o sebe. Podíváme se, s čím vstupujete do léta. Tam jsou zaplať pambů nějaké zisky, i když si tady teda musím říct, tvoříte nějaké husté iluze. Jsem zvědavý, čeho se budou týkat. Iluze se týkají víceméně nadějí, které vkládáte do svých záležitostí a nejsou tedy konkrétně pojmenované. Přičemž slouží jenom k tomu, abyste měli víc radosti. Přičemž to neznamená, že nemáte práci, nebo že byste nevěděli, co dřív. Naopak, vy nebudete vědět, kam dřív skočit. Na všechno víceméně budete sami. Pozor, tadyhle se ale ukazuje, že do vašeho života může vstoupit hodně jako silná sexuální energie. Máme tady Joni a máme tady Lingam vedle sebe, které do sebe zapadají, co znamená hodně sexuální energie, která se tu objevuje proto, abyste mohli jít dál, abyste mohli učinit nějaké změny ve svém životě. Je tady i stejně jako u předchozího znamení akcent stěhování z venkova do města, takže je tady hodně cítit migrace za prací a za hledání příležitostí, přičemž u vás tady je informace, že byste si měli nějaké věci finančně porovnat, než se přestěhujete, protože až se přestěhujete, to bude pozdě, dostane vás to do nevýhodných podmínek a nebudete vědět, co dřív, bude to na vás tlačit, jako když se sesouvají nějaké knihy. My chodí říct, sesouvají se knihy na vás. Jinak to léto se mi zdá celkem takové poklidné, až na to, co se tady řeší zase v rámci rodiny. Mohou to být nějaké starosti pro změnu s maminkou ve smyslu
ve smyslu pomoci jí dát do pořádku nějaké finanční záležitosti, podepsané smlouvy, závazky, které si vzala. A jsou tam i nějaké zdravotní potíže pro některé, pozor, je to obecný výklad. A tadyhle se může ukazovat na nějaký chirurgický zákrok. A nicméně rekonvalescence dobrá mi potom přijde. Jo, že pak je tady uvolnění. Jenom se to tady nějak tak hrotí, nějak se to tak jako... Jako kdyby to ta maminka neřešila, jako kdybyste jí měli pomoct nějaké věci vyřešit. Tím se to celé vlastně uvolní a je to na pohodu. Ukazuje se tady na silný akcent na komunikaci na dálku. Zasvětit maminku. Jak se používá telefon. Jak se používá Skype. Bude to potřeba pro váš klid. Pro váš klid to bude potřeba. A zřejmě v tom létě na to budete mít čas. Tady se nám objevuje stařeček nebo dědeček, který tady také něco řeší, nějaký nový začátek, řeší tady finance. To znamená, v úrovni rodičů se hodně věcí mění. A buď tam může dojít k rozdělení jejich cest, že se rozhodnou k rozvodu, nebo tam může dojít k odchodu jednoho z těch partnerů. Zkrátka je tam rozdělení těch cest, zanechávání minulosti a přeurovnávání finančních záležitostí. To tam je hodně cítit. Je vidět, že vám dává sílu to, že se věci konečně vyjasnily. Najednou tady je víc energie na dobrodružství, na to dělat nějaký změny. Musím říct, že děláte hodně změn jako chladně, až mě to překvapuje, ale na druhou stranu to je v prospěch celého společenství nebo celé skupiny. Pak se tady řeší věci na úrovni domova, ve smyslu spíš rekonstrukcí, vybavování domácnosti, počítání korunek, co teď, co příští měsíc, co za půl roku. A zvažuje se tady i prodej nějaké nemovitosti a stěhování, přičemž zřejmě tady hraje roli, velkou roli čas, že se budete muset rychle rozhodnout, ale to rozhodnutí vychází ze strany obou partnerů a je dobré to rozhodnutí, protože tam je vize společná, takže z toho mám dobrý pocit. Když se podíváme do zimního období, tak to, co mi přijde fajn, je, že ten konec roku je zakončený, že vlastně všechno se vám podaří v tom roce otevřít, rozbalit, užít, zavřít, zakončit. Že přirozeně mají ty věci tendenci v tom roce vám jít na ruku. Zima jako taková mi přijde, že je v pohodě, že se tady trošičku odpoutáváte od věcí, co vás dřív bavily, protože tam už necítíte to naplnění. Je tady... opět taková pospolitost, jakože rodina drží víc pohromadě. Nemyslím si, že by to bylo spojené se zimními svátky. Ale duch rodiny najednou chce, abyste byli spolu, abyste se spolu radovali, abyste si spolu užívali. Zahrnuje to nejenom děti, matku a otce, ale i prarodiče ku příkladu. No a když se podíváme k tomu závěru toho roku, tak se tady odhalí sice ještě nějaký podvod, ale je tam taková úleva, no ještě, že jsem to tušil, ještě, že jsem se tenkrát rozhodl takhle a ne jinak. Že tam vystoupí na povrch určité věci a vy vlastně si oddechnete s úlevou, že jste na to neskočili. Takže se vám vlastně uleví, že jste do nějakých věcí ten rok nešli, protože by to nebylo ve váš prospěch. Ale ty informace dostanete až na konci roku. Tak, podíváme se, co Anděle Hvězdného vám. Ciáš. Vodítko, cesta světla, význam slov. Je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. To je podle mě to, co se potom děje tady, že vlastně si uvědomíte s partnerem nebo s tím, kdo je po vašem boku, co je pro vás důležité a jsou to jiné hodnoty než materiální.
Podíváme se ještě, co působí za princip z hůry, jaký duchovní zákon. Máte tu kartu útes, nahoře jsou mraky pochybností. To znamená, že vám není daná do mysli jasnost pro ten rok 2018. Naopak, spoustu pochybností. A to jsou ty pochybnosti, které se potom vyjasní na konci roku. Dole máte možná nebezpečí. To je to, co vy cítíte a co pořád zvažujete. Pozor, pozor, do tohle bych měl jít, neměl jít, protože tam cítíte možná nebezpečí. Svůdná krása je syntéza, co znamená, objeví se v průběhu roku spoustu věcí, co vás bude lákat, ale vy budete zatraceně rádi, když do nich nepůjdete. A výsledkem je útes, co znamená, že ten rok 2018 vypadá tak, jakože stojíte na kraji útesu a budete se rozhodovat. A buď to pro vás bude znamenat setrvání na útesu, anebo prudký pád dolů. Takže já věřím, že svá rozhodnutí uděláte dobře, že se nenecháte zahltit mraky pochybnosti a že se opět setkáme v příštím tarotskopu anebo kdykoliv v průběhu roku na tomto YouTube kanále. Mějte se krásně. Thank you.